Kalifornie, Los Angeles, podívejte se na tu oblohu. Totální jazuro. A jedeme, momentálně jdeme na hotel, ubytovat se, tam už se nás čeká Peyton. A ve 4 hodiny jdeme na do studia za Chrisem Coxem společně a začneme vytvářet první ideu. My se v prvé řadě musíme domluvit s Peytonem na textu vokálu a moje sklapa. Protože Peyton je tady na 3 dny a pak zase odlítá do Londýna, takže my musíme do té doby vymyslet nějaký text. A kdybychom to eventuálně nedodělali, tak potom to můžeme dodělat i bez něho. Takže hlavně, aby jsme to stihli. Tady tohle je moje nová skladba Getting Over You. A samozřejmě... Now, ladies and gentlemen, DJ Tomiro just in the mix. Ano, Mike G tam hraje na kytaru, že jo? Samozřejmě víme všichni. Ukaž se to, hele. A moment, mám to neslyšet? Slyšíte tam tu kytaru, jo? Jo, mimochodem už je ta skladba na YouTube, jo? Už to najdete pod DJ Dead Stereo vs. Tommy Rogers, Pete Mike G, a je to Getting Over You. Zase. Já myslím, že to bude pořád tady, co ty na to? Baby. Hned jsme strestali první ten, že? Co to bylo? Jaký hamburger prostě? Jack in the box. Protože, abyste věděli, kdybyste náhodou letěli americkýma jako vnitrostátníma linkama, jako domestikem, tak oni tam nepodávají v těch letadlech jídlo. My jsme letěli 6 hodin, ale jídlo nám tam nedali. My jsme hned usnuli, takže jsme asi po 3 hodinách se probrali. A půl jsme čekali, kdy to donesou a pak se Michal šel zeptat, že ne, my tady jídlo nedáváme, takže jsme si tam koupili jakousi sušenou housku a hned jak jsme vypadli, tak jsme letěli okamžitě se najíst. A hned do dietního, tak jako si čeho si. Pojedeš na tu asi nějaký. Ross Hadry, bral si jídlo. No ale to, ta obloha je úžasná, jako pozor, to zase jako... Jak bych si myslel, kluče, večer?